Tak dobré dopoledne, já vás zdravím. Já jsem Petr a dneska budeme pokračovat v takové sérii, kterou jsme začali minulý týden. Ta série se jmenuje Duchovní disciplíny. Já si nějak asi stoupnu, ať to vidíte, že? A dneska pokračujeme takovou další disciplínou a to je vyznání hříchu. A možná někteří z vás si myslí, že to není žádná duchovní disciplína. A spoustu lidí si možná myslí, že to je něco, co je automatického, co tak Duch Svatý v nás dělá, že vyzdáváme hříchy, činíme pokání. Ale když já čtu Bibli a když se dívám na to, jak Bible vysvětluje pokání nebo vyznání hříchu, tak v tom čím dál tím víc vidím taky tu část našeho dobrovolného, vědomého rozhodnutí, že chceme Pánu Bohu vyznat své hříchy. A já bych na začátek přečet takový jeden krátký text z Matouše, který je ve 3. kapitole, je to o Janu Křtiteli. Tak můžeme společně si to přečíst, pokud máte Bible, tak je to 3. kapitola v Matouši, pokud vidíte na platno, tak můžete číst. Takže od prvního verše čtu. V těch dnech začal Jan Křtitel kázat v judské poušti. Čiňte pokání, neboť nebeské království je blízko. To je ten, o kterém mluvil prorok Izajáš, když říkal: Hlas volajícího na poušti, připravte Pánovu cestu, urovnejte jeho stezky. Ten Jan nosil oděv z velbloudí srsti, kolem boku měl kožený pás a jeho pokrmem byly kobylky a lesní med. Jeruzalém, celé Judsko i celý jordánský kraj tehdy vycházeli k němu, vyznávali své hříchy a on je křtil v řece Jordán. Když ale uviděl, že se k němu přichází pokřtit mnoho farizeů a saduceů, řekl jim: Plemeno zmíjí, kdo vám ukázal, jak utéct před přicházejícím hněvem? Začněte tedy nést ovoce odpovídající vašemu pokání. A nemyslete si, že můžete říct, máme otce Abrahama. Říkám vám, že Bůh je schopen Abrahamovi vzbudit potomky z tohoto kamení. Sekera je už napřežena ke koření stromu. Každý strom, který nenese dobré ovoce, bude vyťat a vhozen do ohně. Jistě, já vás křtím vodou k pokání, ale ten, který přichází po mně, je silnější než já. Jemu nejsem hoden ani zout sandály. On vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Už má lopatu v ruce a vyčistí svůj mlad, svou pšenici zhromáždí do obilnice, ale plevy bude pálit neuhasitelným ohněm. Tak to je takový text, který vypadá, že je takový hodně drsný a vypráví o tom, co je to pokání. Já jsem když jsem byl ještě na vysoké škole, tak jsem měl takovou brigádu, byl jsem v Elimu v azylovém domě. A občas za mnou přišel takový jeden pán, si popovídal, když jsem měl luční, a tak jsme si povídali, někdy pár hodin jsme si povídali. A jednou jsme se dostali na téma křesťanství a na téma Pána Boha. A tak jsme si o tom povídali a ten pán mi tvrdil, že je znovuzrozený křesťan. Říkal mi, co pro něho Pán Ježíš znamená, že s ním žije každý den. A všechny ty křesťanské odpovědi znal a uměl je použít. A já jsem ho moc neznal osobně, ale trošku jsem o něm něco věděl a věděl jsem, že jeho život jako naprosto neodpovídá tomu, co mi teďka vypráví. A tak jsem se snažil ho nějak jako dostat, vždycky jsem mu dal nějakou otázku a snažil jsem se najít nějakou tam diskontinuitu v těch odpovědích, ale vůbec se mi to nepovedlo, protože on to měl tak propracované, on přesně věděl, co mi má odpovědět, aby to znělo křesťansky a správně, že jsem ho vůbec nemohl takhle jako verbálně jako dostat, že mi lže. Ale přesto ten jeho život tomu neodpovídal, tak jsem věděl, že mi nemluví pravdu. A já si to představu i tu scénu u toho Jordánu, kdy Jan Křtitel křtil lidi a teď za ním přišli taková skupina lidí, oni se jmenovali farizové, saduceové, to je celkem jedno, kdo to byli za lidi. Byla ta skupina lidí, kteří tvrdili, že se změnili, že chcou žít s Pánem Bohem, že chcou činit pokání, k tomu se dostaneme, co to znamená ještě. A tvrdili to, slibovali to, možná říkali nějaké důkazy, ale Jan Křtitel říká, já vám nevěřím. Vy to jenom říkáte, vy to říkáte verbálně, ale ten váš život tomu neodpovídá. Pravé pokání se pozná po změně života, to neokecáte. Já jsem jednou četl takový cestopis člověka, který byl v Bulharsku na horách a říkal tam takový zajímavý příběh, že si jednou chtěli zkrátit cestu a chtěli vyjet lanovkou na hřeben. A zjistili, že Bulhaři tam mají dvě ceny. Jedna cena byla pro Bulhary, a pak tam byla druhá cena dvakrát drahší a ta byla pro všechny ostatní, pro turisty. A tak oni samozřejmě jako správní Češi chtěli dostat tu levnější cenu a tak si řekli, že budou hrát, že jsou Bulhaři.
A oni zjistili, že ta paní v té kukaní, v té pokladně, vůbec nekontroluje občanky. Že ta kontrola spočívá jenom v tom, že se zeptá na jednoduchou otázku. Jste Bulhar? A když jako odpovíte da, tak máte levnější cenu. Tak se říkají, tak to je jednoduché, že jo? Tak si natrénovali jako bulharsky, jako dá jsem Bulhar, nebo já nevím, jak se to řekne. A tak přišli na řadu a paní se jich zeptala, jste Bulhar? A oni řekli, dá jsem Bulhar. No vy nejste Bulhar. Teď oni se zarazili, jak jako jste mohla poznat, že nejsem Bulhar, podle toho dády, na tom není co zkazit, to je co dvě písmenka. A pak oni pochopili, že jestli znáte Bulharsko, tak víte, že oni tam mají takovou zvláštnost jedno. Ano, Pavel už to tady trénuje. Že když řeknete ano, tak kroutíte obrace hlavou. A zkuste si to nejde natrénovat. To můžete trénovat hodiny. Já jsem byl kdysi v Albánii, asi 14 dní. Já jsem to nedokázal se natrénovat, jako říct ano. To je takový rozpor vnitřní, to nedáte. Můžete to zkoušet doma, ne teď. A ono mi to připomíná jako něco takového, že verbálně můžete tvrdit, co chcete, ale váš život vás prozradí. To neokecáte, to se nenaučíte, to je potom jenom nějaká poza, kterou máme v životě. A tak to, o čem bych se chtěl dneska bavit, o pokání, je, jestli to není jenom nějaká naše poza, jestli skutečně jsme prožili právě pokání, které po nás chce Pán Bůh, a zkusme si vysvětlit, co to znamená to právě pokání. A i když ten text, který jsme četli, vypadá tak hodně drsně a tvrdě, tak jsem přesvědčený, že skrývá obrovskou naději a radost pro nás, skrývá dobrou zprávu pro nás. A můžeme se podívat o tom, na to, co káže Jan Křtitel. On to tam zhrnuje v jedné větě, Štěpán tady je úplně to, že nevidí přeze mě, ale tak to zvládneš. Dá se to zhrnout v jedné větě. Čiňte pokání, neboť Boží království je velmi blízko. Já předpokládám, že Jan tam říkal jako další věci, ale to zhrnutí toho jeho kázání se dá říct touto krátkou údernou větou. Čiňte pokání, neboť se Boží království velmi přiblížilo. A já jsem si vždycky myslel, že Jan, když kázal, tak to dělal jako takovým způsobem, že říká, vy jste všichni zlí a špatní a půjdete do pekla, musíte se všichni obrátit a změnit a přijde za chvíli to Boží království, Bůh vás bude soudit a všichni zhoříte, pokud jako něco neuděláte se svým životem. Mně to tak hrozně zní, tahle ta věta, tak hrozně tvrdě a drsně, že motivuje motivuje ty lidi strachem, jakoby. Že máte strach a proto musíte činit pokání a musíte se změnit. Ale ono to tak úplně nebylo. Protože když zkoumáte ten termín nebeské království nebo Boží království v Bibli, tak to naopak byla věc, na kterou se každý žid hrozně moc těšil. A když Jan kázal, nebeské království je velmi blízko, tak v nich to nebudilo žádný strach. V nich to budilo nadšení a radost. Jako když se na něco hrozně těšíte. Jako Vánoce už jsou hrozně blízko a už se těšíte na to. Můj táta už se těší na důchod, už je to blízko, ještě to není velmi blízko, ale už je to blízko. A až to bude, tak konečně přijde něco, na co se těším, co změní můj život a co bude perfektní. A židé měli takovéto očekávání od nebeského království. Židé měli očekávání, že to bude doba, kdy konečně skončí ta okupace Římské říše a ještě těch jiných říší předtím, že konečně se obnoví ten izraelský trůn, budou mít svého krále, budou v blahobytu, budou šťastní, budou radostní, bude všechno tak, jak má být. To bylo jejich očekávání od nebeského království. A když Jan tady káže a potom i Ježíš kázal úplně to samé a říká, Boží království je velmi blízko, tak oni měli radost. Oni najednou cítili, jo, už se to blíží. Konečně to, co předpovídají proroci po staletí, už je velmi blízko. A tak ta motivace nebyla strach, ale byla to nějaká radost. A ta dobrá zpráva je, že stejná zpráva platí pro nás. Že i pro nás platí to, že můžeme být součástí Božího království. I ty můžeš být součástí Božího království. To království není tady na zemi, tak jak si to představovali Izraelci, že tady bude král, zatočí se všema nepřátelema našima a že porazí Severní Koreu a Rusku a Čínu a Ameriku a všechno a budeme tady konečně svobodní. Ale to království je nebeské. A to království není v tom, že je velmi blízko. Že velmi blízko už 2000 let a ještě kdo ví, kolik tisíc let bude velmi blízko. Není to nějaký abstraktní pojem. To Boží království už je teďka tady. To Boží království přišlo Ježíšem Kristem. A když Jan tady říká, že Boží království je velmi blízko, tak on tím vlastně myslí, že za 3 roky
bude nastolené Boží království. To bylo velmi blízko, protože za 3 roky potom Ježíš zemřel na kříži, což on nevěděl tehdy samozřejmě. Ale bylo velmi blízko, protože v Ježíši Kristu se naplnilo to Boží království. Ježíš na kříži za to, že zemřel za mě a za tebe, tak nastolil Boží království a my můžeme být jeho součástí. Takže to je dobrá zpráva pro nás, pro všechny. Všichni můžeme být součástí tohoto nového pořádku. Můžeme žít život v plnosti už tady na zemi. Ne v dokonalosti. Ne v tom, že nám nebude nic chybět a že budeme každý den šťastní. Ale v plnosti. To je rozdíl. V plnosti, že vím, že žiju s Bohem. A jediná věc, kterou je potřeba udělat, je věřit tomu, že Ježíš skutečně přišel a smířit se s Bohem. A jak se dá smířit s Bohem? To je ta odpověď, kterou říká Jan. Činit pokání. Činíte pokání. Já nemám rád to slovo pokání v češtině, protože mě evokuje nějaké divné věci. Pak jsem pochopil, že čeština je ještě dobrá. Víte, jak se to řekne v ruštině? Kát se. Řekne pakájaťca. A mě to evokuje úplně jiné české sloveso. A tak jsem pochopil, že čeština ještě není tak hrozná. Ale hrozně moc se mi líbí řecké slovo. To jste určitě někdy slyšeli. Řecké slovo je metanoia. A ono doslova znamená změna smýšlení, změna směru, otočka v životě. Mně se na řečtině líbí, že často má nějaký takový vedlejší význam nebo přenesený význam. A to slovo metanoia, pokání, znamená, že jakoby jdete po nějaké cestě, zjistíte, že jdete špatně, tak se otočíte o 180 stupňů a jdete úplně obráceně. To znamená metanoia, to znamená pokání. V přeneseném slova smyslu to znamená změnit směr svého života. Jsme zvyklí, že žijeme nějak, máme nějaké priority nastavené v životě, možná máme nějakou filozofii, které věříme, možná máme nějaké návyky, které nám pomáhají se zdokonalovat a dělat nějaké věci. Možná tyhle věci předáváme svým dětem a svému okolí. A pak zjistíme, že existuje Bůh a že Bůh nás má pro nás připravené něco mnohem většího. Má pro nás připravené nebeské království. A tak se změníme. A změníme ty své priority. Změníme ty své hodnoty, které máme. A nasledujeme Boha. To znamená pokání, to znamená změna mysli, to znamená metanoia. A takové pokání a taková otočka v životě chce obrovskou víru. Nebo aspoň malinkou víru. Chce to víru, že ten nový směr je správný. Že Bůh opravdu existuje. Že to není jenom pohádka. Ale taky to chce naše vědomé rozhodnutí. Že ano, já se chci změnit. Ano, já chci jít za Bohem v životě. A to je ta zápletka toho příběhu, kdy přichází farizeové, kteří tvrdí, ano, my jsme udělali to metanoia, my jsme otočili ten svůj život, Jane, musíš nás pokřtít. Ale Jan říká, no ale to není o tom, že mi to řeknete. To je o tom, že to žijete. A vy to nežijete, já to vidím na vašem životě. Jeden člověk, který se jmenuje Foster, nějak vystudoval nebo zjistil, že pokání má čtyři takové praktické kroky. A je to i v tomto příběhu, je to zřejmé, že má čtyři kroky. Já bych chtěl teďka v takové druhé části toho kázání se podívat stručně na ty čtyři kroky, co znamenají v našem životě, co znamená opravdu udělat pokání v našem životě. A ty čtyři kroky jsou tyto. Uvědomění si viny, vyznání viny a lítost, vyznání viny před ostatními a změna života. To jsou čtyři kroky, které obsahují pokání. A ten první krok, to uvědomění si viny, je práce v Ducha Svatého v nás. Je to něco, co dělá Bůh v našich životech. A když si přečtete Římanům 7:8 kapitolu, tak tam Jan pěkně vysvětluje ten rozpor mezi těma našima touhama, které máme ve svém těle a tím, co po nás chce Duch Svatý. To je přesně to, co Duch Svatý dělá. Že ti ukazuje, že ten tvůj život není v pořádku. Že si nezasloužíš Boží milost, že si nezasloužíš být tím občanem nebeského království. A je taková jedna stará ilustrace našeho svědomí a ta ilustrace vypadá nějak jako takto. Sbíry našel obrázek, aby jsme si to jako představili. Že naše svědomí je jako taková jako hvězdice s ostrýma hrotama, která rotuje v našem srdci pokaždé, když uděláme něco špatně, něco, co se Bohu nelíbí. A když uděláme něco špatného, tak nás to tak začne píchat v tom srdci a bodat. A cítíme, že něco není v pořádku.
Ale vtip je v tom, že pokud necháme tu hvězdici dostatečně dlouho se točit v tom kruhu, v tom našem srdci, tak ty hroty se otupí za chvilku. A bolí nás tam čím dál tím míň, až nás to vůbec nebolí. My to jí říkáme, že máme otupené svědomí někdy. A to opravdu funguje. Určitě máte takové zkušenosti v životě, že to tak funguje. Že Duch Svatý vám ukazuje nějaké věci, nebo vás žere jakoby svědomí, nebo cítíte, že něco špatně, ale když to necháte dostatečně dlouho vyhnít, tak už je to zase v pořádku. A nejhorší věc, co můžete udělat, nebo já to někdy dělám, je to tendence, kterou máme všichni, je, že to pak jako zduchovníme a řekneme si, no tak asi když jako nemám žádné výčitky svědomí, tak je to v pořádku. No tak já v tom cítím pokoj a je to v pořádku. Možná jste se setkali, že jste se někým bavili, kdo očividně dělá špatnou věc a řekne vám, no ale víš, já v tom jako cítím pokoj a já si myslím, že to je v pohodě. Možná se sami používáte někdy tuhle výmluvu. Ano, to často je tím, že máme otupené to svědomí natolik, že necítíme bolest a říkáme tomu pokoj. A nikoho nezajímá, co cítíš. Nikoho nezajímá, Boha nezajímá, co cítíš. Boha zajímá objektivní pravda, kterou máme v Bibli. A pokud to, co cítíš, je jiné než to, co je v Bibli, tak věř mi, že pravda je v Bibli a není pravda to, co cítíš. Protože naše srdce je špatné a naše pocity jsou často založené na našich špatných věcech. A Pán Bůh se taky často používá ostatní lidi k tomu, aby nás nasměrovali, k tomu, aby nám poukazali na ten hřích, právě možná tehdy, když máme to svědomí dostatečně otupené. Mně se to kdysi stalo, že jsem dělal nějakou špatnou věc docela dlouhodobě a už jsem jako si říkal, tak to je v pohodě, lidi dělají mnohem horší věci, to přece Pánu Bohu jako nemůže vadit. A pak mě někdo zastavil a řekl, hej Petře, podívej se, kam jdeš, podívej se na tu cestu, po které jdeš. Ta cesta je špatná, to vede do záhuby. Ty se musíš otočit a jít úplně opačným směrem. A díky tomu, že ten člověk mě takhle zastavil a řekl mi objektivní pravdu, tak jsem se otočil a šel jsem opačným směrem. A tak já vám přeju, abyste taky potkávali takové lidi ve svém životě, kteří vás zastaví. A pokud ti zastaví, tak nad tím přemýšlej, neignoruj to. Možná máme tendenci se někdy urazit. Takže to je ta první věc, uvědomění si viny. Pokud tě Duch Svatý vede k něčemu, aby jsi uvědomil něco. Pokud víš, že něco děláš špatně, reaguj na to, neignoruj to. Reaguj na to. Ten druhý krok je vyznání viny a lítost. A to je ta naše reakce na obvinění Ducha Svatého. A pokud je to uvědomění si práce Ducha Svatého, tak vyznání viny a lítost je naše svobodné rozhodnutí a vědomé rozhodnutí. Mně se líbilo, teďka v pátek měl Kuba Hurta slovo na klubu, a říkal tam, co znamená slovo vyznání v řečtině. No, taky má taky přenesený význam. A mi se to moc líbilo. Znamená to shoda, že se shodneme, že se na něčem shodneme. A já si to představuju tak, že Pán Bůh vidí naše životy a vidí to, že jsme zlí a špatní lidé. A my si to uvědomíme a přijdeme za Panem Bohem a řekneme, hej, Pane Bože, já jsem tak zlý a špatný, já si vůbec nezasloužím tvoji milost. A Pán Bůh řekne, jo, já vím, ty jsi zlý a špatný. V tom se shodneme. A pokud toto se stane, pokud toto uděláme, tak máme takovou úžasnou naději v tom a úžasné pozbuzení, že nám Pán Bůh ty viny a hříchy odpustí. Je to napsané třeba v 1. Janově 1.9. Pokud vyznáváme své hříchy, on je tak věrný, že nám hříchy odpouští. A to je něco úžasného. My nemusíme vyvažovat naše zlé skutky dobrýma skutkama, jak říkají některé filozofie. My nemusíme platit nějaké odpustky nebo dělat nějaké zadosti učinění nebo obětovat nějaké zvířata, které by místo nás zemřely. My to nemusíme, protože ta oběť, to vyvážení naší viny už se stalo. Stalo se tak, že Ježíš místo nás zemřel. A my můžeme mít přístup k Pánu Bohu tím, že řekneme, Pane Bože, já jsem tak špatný a hříšný, že si nezasloužím tvoji milost. A pak můžeme vědět, že Bůh nám svoji milost dá, že Bůh je věrný. A můžeme mít přístup do toho nebeského království, i když jsme špatní, když jsme udělali hrozné věci v životě. A možná si udělal hrozné věci v životě. A možná se tím trápíš. A říkáš si, tyjo, co já tady dělám, tady ti všichni jsou takový dobří a svatí a usmívají se, ale já jsem takový špatný. Já jediný jsem se ráno pohádal s ženou. Nejsi jediný, já jsem druhý, když tak. Já jediný jsem někoho okradl, já jediný jsem něco udělal. Možná si udělal hrozné věci. Mnohem horší věci, než nás třeba napadnou. Ale Bůh i toto ti může odpustit, pokud to vyznáš Pánu Bohu.
pokud toho budeš litovat. A mám tady takové jako doporučení, možná něco, co pomáhá mně. A myslím, že je dobré se v tom trénovat, že to, je dobré toto dělat každý den. Každý den vyznávat své hříchy, každý den si uvědomovat, že si nezasloužíme Boží milost. A já třeba se snažím pokaždé, když udělám něco špatného, pokaždé, když mě to svědomí, tak nějak hryže a Duch Svatý mi ukáže, že něco není v pořádku, tak prosím Pana Boha, aby mi to odpustil. A to mi pomáhá se udržovat v tom, že jsem citlivý na ty špatné věci, které dělám. Neutupuje se mi to svědomí. A neustále si uvědomuju to, že si nezasloužím Boží milost. Že to není moje dobré chování, které mi zaručuje to, že budu v nebi. Že to není to, že jsem aktivní v církvi, nebo já nevím, cokoliv, co nás může napadnout. Že já si to nezasloužím. A i kdybych co dělal, já si to nezasloužím. Protože jsem tak špatný. Ale Bůh je tak dobrý, že i mě pozve do svého království. Takže vyznáním a litost. Ta třetí věc je vyznání viny před ostatními. A já si myslím, že jako evangelikální církve obecně v tom máme trošku mezery, v tom máme trošku problém, trošku tuhle oblast zanedbáváme, ale když čteme nový zákon, tak je to nerozlučitelně spojeno s pokáním. To, že vyznáme hříchy před ostatními lidmi. Například příběh Zachea, určitě znáte, člověk, který dělal hrozně špatné věci, se setkal s Ježíšem, uvědomil si ty špatné věci, vyznal Ježíši, ale pak co udělal? Pak šel a všem, koho oškubal, koho ošidil, to vrátil, ještě mu dal víc, omluvil se, vyznal tu vinu před ostatním a řekl, hej, já jsem byl špatný, já jsem šel po nějaké cestě, ale teďka jsem potkal Ježíše a změnil jsem se a jdu po jiné cestě. On se přiznal k těm špatným věcem, které dělal. A Jan Křtitel té své službě vlastně poukazoval na to samé. Říkal, tak pokud si uvědomíte své viny, vyznáte, tak pojďte se pokřtít a tím ukažte ostatním lidem, že se vydáváte na tu cestu za Pánem Bohem, že vyznáváte své hříchy, že už nechcete žít tím stylem života. A já si moc vážím toho, když slyším tady příběhy třeba lidí, co se křtí, jak teďka v letě se křtila Verča, Klára, Naty a Štěpán. A říkali ty své příběhy a říkali, že už nechcou jít tím životem, jak šli předtím, že chcou jít tou cestou za Pánem Bohem. A někteří říkali dokonce úplně konkrétní věci, především, a to je něco, co je nepříjemné, co je nepřirozené pro nás, ale co nás na druhou stranu může osvobodit. Ale křes je jedna věc, ale já si myslím, že vyznání viny před ostatníma není jenom jednorazová událost v životě. Je to něco, co máme dělat pravidelně. V Jakubovi se píše, že máme vyznávat hřích jedním druhým. To znamená pravidelně, opakovaně, nejednorazově. A je to velmi nepříjemné. A myslím si, že jedna část toho vyznávání před lidmi je to, že se omlouváme ostatním lidem. Když udělám něco špatně, když něco pokazím vůči druhým lidem, tak se přiznám a řeknu, hej, sorry, já jsem to pokazil. Já jsem špatný člověk. Já se omlouvám. Vyznáváme svoji vinu. Třeba jenom jednomu člověku, nemusíme to říkat jako všem. Tomu jednomu člověku, kterému jsme ublížili. A i dokonce v situaci, kdy ta druhá část viny je na tom člověku, kdy já nemůžu za všechno, což je většinou. Někdy si myslím, že za většinu může on a já můžu jenom za takový malinký kousíček. A přesto je dobré omluvit se za ten malinký kousíček. A nečekat, že ten druhý se omluví za ten zbytek. To pak není omluva. Vyznat vinu, vyznat to, že si udělal něco špatně. A neřešit to, jestli se omluví ten druhý. To je skutečná omluva. A ta druhá část toho vyznání hříchu před ostatními může být něco jako osobní zpověď. Samozřejmě děláme to před křtem nějak, ale myslím, že je skvělé mít člověka, kterému se můžeš svěřit, který můžeš sdílet svůj život. Samozřejmě to může být tvůj partner, partnerka, manžel, manželka, ale nejlepší je, když je to kamarád, kamarádka stejného pohlaví samozřejmě, se kterým se můžeš občas sejít a bavit se o těch věcech. Otevřít svůj život, odkryt svůj život. A kdo takového člověka máte, tak určitě budete souhlasit, že je to ohromná pomoc v životě. Že někomu můžete říct a vyznat své viny, modlit se s ním, často ten člověk vám může poradit, pomoci prakticky. Takže vyznání hříchu před lidmi je ta třetí věc. A čtvrtá věc je skutečná změna života.
Skutečná změna života, která se projevuje v tom, že prakticky se rozhodujeme v životě, že chceme dělat věci, které po nás chce Pán Bůh. Že chceme ty věci měnit. Že nechceme jít v životě tak, jak jsme zvyklí, jak jsou naše tužby a naše věci, ale jak chce Pán Bůh po nás. Je to život s vědomím závislosti na Pánu Bohu. Že jsme závislí na jeho milosti. Ne na tom, že jsme dobří. Že my dokážeme měnit svůj život. Že my dokážeme dělat dobré věci. Že my dokážeme držet půst 2 dny. Ale s vědomím toho, že Bůh je tak dobrý. Že i nás, tak špatné lidi, i mě, tak špatného člověka, který dělá každý den tak špatné věci, chce mít ve svém království. Není to o morálce, je to o nějakém pěstování duchovní disciplíny. Když si to neustále dokola uvědomujeme. A tak já si myslím, že pokání musí obsahovat všechny tyto 4 věci. Může být samozřejmě pokání, kde něco z toho chybí. Například pokání, kde chybí uvědomění si viny. Kde se tváříme velmi zbožně, kde se tváříme, že jsme skvělí lidé a skutečně se snažíme být skvělí lidé. Snažíme se nedělat špatné věci a žít morální život a mnohem lepší život než ostatní lidé. Ale pokud si neuvědomujeme, že my sami jsme hříšníci a špatní lidé, tak to vede právě k tomu, že říkáme Pánu Bohu, Pane Bože, dívej se na mě, jak já dobře žiju. Vede to k takové píše v našem životě. Říkáme vlastně, Pane Bože, já tě nepotřebuju v životě, protože dívej se, jak já jsem dobrý. Dívej se, jak já dělám dobré věci. Ale pokud si uvědomujeme svoji vinu, tak toto se nikdy nestane. Vždycky si znova uvědomujeme to, jak jsme špatní lidé. Může být pokání, kde chybí naopak změna života. To byly jako ti farizeové. Nebo to je takové to mafiánské pokání, jak jsou ti italští mafiáni, kteří jeden den vystřílí ten druhý gang, pak jdou do kostela ke zpovědi, vypovídají se tomu farářovi nebo knězovi, ale další den to udělají znova. Ale oni ví, že znova můžou jít za tím knězem a zase činí pokání a zase budou v nebi. A to není pokání, o kterém mluví Jan. To je právě to, co říká, že špatně. Pokání, právě pokání se pozná po změně našeho života. A tak já mám už jenom několik otázek na závěr. Ta první otázka je, jestli jsi občanem Nebeského království. Jestli jsi přijal to, že za tebe Ježíš Kristus zemřel. Jestli jsi přijal to, že můžeš být smířený s Pánem Bohem. A pokud ne, pokud to tak ještě nebylo, tak je to dobrá zpráva pro tebe, že i ty můžeš žít život v plnosti už teďka na zemi. Můžeš žít v tom padlém, špatném světě, kde nás trápí různé věci. Můžeš žít s Pánem Bohem. Můžeš mít plnost Pánu Bohu. Druhá otázka je, jestli tě obvinuje Duch Svatý z něčeho, jestli tě obvinuje z těch špatných věcí, jestli to cítíš. A pokud jo, tak jak na to reaguješ? Vyznáváš své hříchy před Pánem Bohem? Potřebuješ pomoc od někoho, potřebuješ poradit, potřebuješ se modlit? Vyhledej pomoc někoho. Ta poslední otázka je, trénuješ tu duchovní disciplínu vyznání hříchů? Opravdu žiješ život takovým životním stylem pokání, kdy každý den si uvědomuješ to, že jsi špatný a že potřebuješ Boží milost ve svém životě? Je to důležité toto trénovat a to nás neustále udržuje v tom, že si uvědomujeme závislost na Pánu Bohu. Já na závěr přečtu maličký citát, který jsem našel v Porterbrooku a pak se budu modlit. Cesta kříže není jednoduchá a pokud skutečně nechápeš význam kříže, tak tě zničí. Staneš se jen zákonníkem a moralistou, který se snaží žít dokonalý život a myslí si, že vlastní snahou dosáhne Nebeského království. Tak to ale není. Nejdeme po cestě kříže, aby nás Bůh přijal. Naopak, Bůh nás přijal, abychom mohli jít po cestě kříže. Ke kříži se musíme neustále vracet, neboť v něm nacházíme přijetí, odpuštění a milost. Pane Bože, já ti děkuju za to, že jsi poslal svého syna, aby za nás zemřel. Děkuju ti za to, že i za mě zemřel, i za ty špatné věci, které já dělám. Děkuju ti, že v tobě máme plnost, že i nás si pozval do svého království. A tak tě prosím za každého z nás, aby jsme to poznali ve svém životě a aby jsme neustále taky poznávali to, jak jsme hříšní a neustále jsme vyznávali své hříchy tobě a projevovali ti vděčnost za to, co jsi pro nás udělal. Tak nám prosím k tomu dávej sílu a dopomáhej nám k tomu, aby jsme prakticky opravdu žili ten život pokání. Amen.